Moje jméno je Lucie Marková a vystudovala jsem Vysokou školu ekonomickou v Praze, Arts Management a souběžně s tím i Honors Academy, což je program pro elitní studenty nebo studenty, kteří chtějí najít nějaké další vzdělání, kromě toho standardního, co je na VŠE. Učí se tam dost věcí přes etiketu, mezinárodní management, část programu probíhá v angličtině. Je to naprosto špičkové vzdělání k tomu, co Vysoká škola ekonomická jako taková nabízí. Já jsem po škole otevřela butik v centru Prahy, blízko Staroměstského náměstí. Měla jsem ho pár měsíců a pak jsem se rozhodla, že se přesunu na internet. A tak jsem se soustředila na to, jak se zakládá e-shop, jakým způsobem funguje online marketing. Začala jsem se tomu víc věnovat. Díky tomu jsem vlastně potřebovala produkty, na kterých si to vyzkouším, tak jsem začala s vlastně řadou perlových šperků a ta se prodala relativně rychle, tak jsem udělala další a tímhle způsobem jsem se vlastně dostala přes módní přehlídky k divadelním kostýmům a dělám to vážně ráda. Nečekala jsem, že budu moc dělat to, co jsem chtěla dělat už když mi byly tak 3 roky, 5 let a teď se přesně tímhle živím, což je super. No, ve chvíli, kdy člověk uvažuje o tom, že bude nějakým způsobem v jakémkoliv uměleckém oboru a chce se trošku vyznat v tom, jak fungovat i ekonomicky, tak je rozhodně dobrý nápad se na ekonomickou školu přihlásit, rozhodně na VŠE pro lepší přehled, pro to, jak se vlastně rozhodnout, jestli člověk chce někde pracovat nebo chce mít vlastní značku, což je docela zásadní rozhodnutí, i když to tak ze začátku nevypadá. A potkat lidi, kteří už si něčím takovým prošli, mít možnost se s nimi promluvit.